Připadají vám tyto obrázky povědomé? Váš dům však takto vypadat nemusí. Společnost Advanced Materials JTJ pro vás vyvinula nanonátěry s nejsilnějším a trvalým samočistícím efektem. Funkční fotokatalytické nátěry FN Nano zaručují dlouhodobou prevenci proti působení mikroorganismů a doslova vytvoří ochranný štít, zachovají barevnou stálost a fasáda bude stále čistá. Vytvořte si samočistící fasádu. Nejprve musíme fasádu vyčistit. Doporučujeme šetrné umytí fasády rotačním kotoučem. Kotouč tiskněte ke stěně a pomalými táhlými pohyby postupně omývejte fasádu. Při tomto postupu vám voda nestříká okolo a docílíte rovnoměrného očištění plochy. V případě většího znečištění fasády řasou a podobně doporučujeme nejprve omytí dezinfekčním prostředkem za použití ochranných pomůcek. Následně je pak nutné fasádu omýt vodou pro vyplavení soli z jejího povrchu. Pro méně přístupná místa, jako jsou kouty, rohy a podobně, použijeme k omytí vysokotlaký čistič. Tento lze použít i na celkové mytí fasády, ale vyžaduje větší zručnost a stejnoměrný proud vody, aby nedocházelo k nerovnoměrnému omytí a viditelným tahům na fasádě. Nyní je vaše fasáda obnažená, protože mytí vždy způsobí erozivní zásah do fasády. Je potřeba ji nechat vyschnout a následně ošetřit. Pak její suchost ověříme vlhkoměrem. V tuto chvíli je vaše fasáda otevřená a je potřeba ji zpevnit a ochránit. Je tedy nutno ji penetrovat. Připravíme si ochranné pomůcky i potřebné náčiní pro aplikaci penetrace. A dle jejího návodu naředíme a aplikujeme na stěnu válečkem. Znovu přeměříme vlhkost. Teplota fasády pro aplikaci nátěru je ideálně do 50 stupňů Celsia. Nyní přistoupíme k přípravě aplikačních pomůcek a vlastního nanonátěru. Nejčastěji je používán funkční nátěr FN2 v jeho čisté, lehce bílé podobě anebo dobarvený a sladěný s odstínem původní barvy fasády. Neředí se, ale je nutné jej velmi důkladně protřepat, aby se nanokrystalky rovnoměrně rozmístily v pojivu a byly pak nanášeny ve stejnoměrné vrstvě. FN je ochranný nátěr, není to barva. Aplikuje se ve třech velmi tenkých vrstvách. Zde již máme probarvený a sladěný odstín s fasádou. Ideální pro aplikaci je nástřik, který provádíme stejnoměrnými pohyby a nanášíme jen velmi tenkou vrstvu tak, aby nevznikaly mokré ostrůvky a aby nátěr nestékal. Slabě namočeným válečkem pak můžeme nanesenou vrstvu stejnoměrně rozválečkovat. S nátěrem šetříme a sledujeme spotřebu. U běžné fasády podle její pórovitosti a hrubosti bychom ve třech vrstvách měli vytvořit z 1 litru 6 až 10 metrů čtverečních hotové plochy. Máme pro vás širokou škálu pastelových barevných odstínů, které vám dokážeme dle vašich požadavků namíchat. Když budete chtít, s našimi nátěry můžete dělat i benátský štuk. Pro tmavé odstíny fasád jsme vytvořili FN1 transparent, který vám dokolorujeme na požadovaný odstín. Podívejte se na příklady realizací rodinných domků. Ošetřit naším nanonátěrem můžete i střechu, plot, i kamenné obklady a podobně. Poskytujeme garanci 10 let na samočistící funkci našich nátěrů na stěnách fasád. Jestliže náš nátěr mechanicky neodstraníte nebo nepřetřete barvou, bude svoji funkci ochranného štítu plnit i více než 10 let.
budete mít vysoce prodyšnou, paropropustnou a samočistící fasádu a sousedé se budou divit, že je váš dům tak dlouho a trvale čistý. Chcete mít čistou fasádu s prodlouženou životností? Ochranné nátěry zakoupíte v distribuční síti společnosti FN Nano, kde vám odborníci zároveň poradí s výběrem a doporučí nejlepší řešení, případně i realizační partnerskou firmu.